Přiznám se, že jsem velký fanda poloautomatů, OTF poloautomatů Schrade. Ale o to víc jsem byl překvapený tím letním modelem, na který se tak trošku pozapomnělo. Já jsem ho nikdy v ruce neměl. A strašně mě překvapil tím, jak se otvírá. To už je totiž skoro full automat. Je potřeba teď neudělat tu chybu, co jsem udělal já. To znamená, nedát si tam prst. Ale jinak to je v podstatě normální automatický nůž. Se snobským natahováním, podobným, jaký má třeba Microtech Halo 5. Protože manuálním natahováním. S těma třema packama na střence vypadá dost machrovsky. Tady je pojistka proti otevření. Tady je vlastně butonek na otvírání a tady je butonek na zavírání a ještě jedna pacička je z boku na zatažení čepele. Rozbíječ oken. Zajímavá záštita, jinak to má hranatej sexy tvar, který k OTF-kům neodmyslitelně patří. Ještě si cvaknem. Ale co je fantastický, téměř nulová vůle. Je tam trošičku cítit, maličký cvaknutí, jenom když to jako poměrně dost zaberu. Zkuste si jakýkoliv Microtech nebo jiný OTF vystřelovák. Ale v životě nepořídíte. A za 20 cenu ceny zhruba než stojí ten zmiňovaný Microtech Halo 5 s podobným systémem zavírání čepele. Zrovna včera jsem to jednomu člověku radil, když si chtěl koupit předražený OTF od nejmenované firmy. Jsem říkal, že si koupí Schrade za 1000 a k tomu nějaký normální zavírací nůž, kterým se nají a udělá všechnu ostatní práci tím OTFkem. Ukojí svoje touhy po vystřelování a bude mít OTF z nejmenší vůli na čepeli. A k tomu ještě jeden kvalitní pořádný nůž. A ještě mu zbyde. Když si koupí třeba k tomuhle Zero Tolerance, taky na nějakých 6-7 tisících, záleží, jaký model si vybere.